Sníte o bydlení v zeleni, které by zároveň nebylo daleko od ruchu městských ulic? Právě takový komfort najdete na Rohanském ostrově v Praze. Pouhých 20 minut pěšky od Starého Města. Obklopeno přírodou a přitom na dosah pulzujících ulic Karlína tu vyrůstá 105 nových luxusních bytů rezidence Vltava. Všem je společný moderní design a také v Praze dosud nevídané pohodlí. Výtah vedoucí přímo do bytu. K dispozici jsou byty od malých studií až po rozsáhlé apartmány. To vše na nábřeží nad Vltavou v těsné blízkosti centra. Nadčasový architektonický návrh na první pohled zaujme elegancí a čistými tvary. Promyšlené zabezpečení objektu a non-stop recepční služba jsou zárukou naprostého soukromí všech obyvatel. Nádherný výhled na řeku a část města si můžete dopřát z celého domu. Stejně jako posezení nebo procházku pod stromy v parkově upraveném atriu. Apartmány v nejvyšších patrech jsou doplněny velkorysými střešními terasami. Díky proskleným stěnám a loďím si však můžete jedinečný pocit prostoru užívat v každém bytě. Samotná rezidence a její okolí nabízí restaurace, obchody, kulturní zážitky a blízkost veřejné dopravy. Rezidence Vltava. Jedno z nejpříjemnějších míst k životu v nejkrásnějším evropském městě.